Dobrý den u nového týdeníku televize Obr. V Hostinem se v sobotu dlabali dýně. Devátý ročník tradičního dlabání dýní se konal v sobotu na náměstí v Hostinem. Některé děti přišly i v halloweenské masce. Každý rok je náměstí v Hostinem plné dýní. Letos tu Sdružení pro lepší Hostinné pořádalo šestý ročník akce tradičního dlabání dýní. Děti i rodiče si užili hezké odpoledne. Je až neuvěřitelné, kolik dýní sehnali. Pokud by se však našel někdo, kdo by dýní sebou neměl, mohl si ji zakoupit i na místě. Na tvoření nejrůznějších tvarů vyřezávaných do měkkých dužin byla potřeba pevná lžíce a nožík. A kdo byl unaven, mohl se občerstvit sladkými koláčky nebo čajem. Rodiče se pak zahřívali svařáčkem. Letos si organizátoři připravili pro děti i zábavné hry. Že je Halloween, bylo patrné na každém kroku. Některé děti už byly na večerní strašidelnou party patřičně připravené. Největší zážitek však měli dětští i dospělí návštěvníci v podzemním sklepení pod radnicí. Čekala je totiž nejrůznější strašidla. Já jsem zkoušela na té tečce. No, ovči jsou výborný, ty jsou lepší než ty pavouci. Tak pavouka to neměla. No, pavouka to je výborný. A máme tady další řečníky. Řeniče, víš, kdo to je? To je správce ze zámku, od Doroty Máchalový. A také ze záběru je patrné, že se museli bát i rodiče. A co na to děti? Dvě mrtvoly a vrak mrtvolů. On říkal, že to je jeho babička. Ne, to si ty. Tak já no. Nebáli jste se v tom sklepě? Ne, vůbec. Ne. Tam se nebojí nikdo. Kromě toho, že tam někdo brečel. Rozářené úsměvy a nadšené vyprávění dětí nás přesvědčily, že se akce organizátorům opravdu povedla. Program strašidelného odpoledne neskončil na náměstí. Zábava pokračovala večer na halloweenské party v Národním domě. Tančilo se při hudbě DJ Slávy Šmída a pily se smrtící čarodějné koktejly. Některé děti si nejspíše ještě neodpočinuli ze zážitku návštěvy strašidelného sklepení pod věží z Obry a některé z nich, především ty starší, zamířili na další akci, tentokrát v Národním domě od 20 hodin. Návštěvníci ve strašidelných kostýmech i maskách si užívali tanec s hudbou DJ Slávy Šmída, který překvapil kvalitním kostýmem a maskou, a to tak, že ho nepoznávali ani jeho přátelé. U koktejlu s atraktivními strašidelnými názvy se všichni připravovali na vrchol večera, totiž soutěž o nejlepší kostým. Strašidelný den novodobého svátku, který začínal dlabáním dýní, končil netradiční hudební diskotékou. V Hostinem je už léta krásná tradice sázení nových stromů. Tyto stromy jsou dávány do vínku novým obyvatelům města. Dítě se stane jeho kmotrem. O tom, kde bude strom vysazen, rozhodují rodiče. Stromy nových občanů se sázely od pondělí 29. října. 3 dny měli možnost rodiče nových občánků zasadit strom, který poroste s jejich dětmi. Tato krásná tradice začala v Hostinem už před 7 lety a mnoho rodičů ji několikrát za rok vždy po vítání občánků rádo využívá. Stromek dáváme stromy, tak já ještě jenom trošku začistím kořeny. Porozhrnou, tadyhle malinko rozkopnem, tadyhle má kořeny nějak širší. Organizátor, město Hostinné, doufá, že mnozí rodiče pak budou vodit své potomky do parku, aby jim ukázali, jak stromy rostou spolu s dětmi. Vzhledem k tomu, že první stromy byly zasazeny před 7 lety, možná jsou někteří mladí návštěvníci tradičního sázení právě ti, jejichž strom už ve městě vytváří krásnou zelenou korunu. Se zmiňovanou myšlenkou však Hostinné nepřišlo jako první. Údajně s ní přišel už osvícený císař Josef II., který dekretem nařizoval za každého narozeného syna vsadit jeden strom nový na území veškeré monarchie Rakousko-Uherské. A to už byla poslední reportáž pravidelného týdeníku. Mějte se hezky a naschledanou.